Tak seniorské Wikiměsto je setkání seniorů, kteří se zabývají psaním do Wikipedie nebo pořizováním fotek, které nahrávají do Wikipedie, a absolvovali seniorský kurz. Seniorské Wikiměsto už probíhá po čtvrté, tentokrát je to v Týně nad Vltavou. Získali jsme záštitu města Týna nad Vltavou, konkrétně od paní místostarostky, paní doktorky Martiny Sudové a radní paní inženýrky Pouzarové. A seniori se tu setkají i za tím účelem, aby napsali články, které se týkají Týna nad Vltavou, a nejenom jako města, ale i osobností, které se tu narodily, nebo které tu žily, a nebo i které tu zemřely. Zjistili jsme, že Týn nad Vltavou má opravdu hodně těchto osobností, a nejenom tyto osobnosti, ale třeba nás zajímají i kulturní památky, těch tu máte taky plno, ale nejenom kulturní památky, ale i třeba příroda, památné stromy, a takže i o takovýchhle věcech se mohou napsat články do Wikipedie. Jmenuji se Jindřich Broukal a zúčastnil jsem se tady v Týně fotocest. Byly vytipovány dva okruhy, kde jsme jezdili po vesnicích, které nebyly vyfocené ještě, a všelijaké ty drobné památky u cest, křížky, kapličky, a tohle jsme fotili. Částečně i lidovou architekturu, viděli jsme nějaké zajímavé statky, které jsou krásně tady renovované a zajímavé architektonicky. No, takový velký dojem z té cesty byl kostel v Žimuticích, kde teda jsme měli příležitost si ho prohlédnout i zevnitř. Po domluvě s kostelníkem jsme jako nepřístupný kostel navštívili, a je to nádherně restaurovaná teda památka. Ovšem na přání faráře jsme tam jako nesměli fotit výzdobu, no. Ale přece jenom nějaký ty zdi, stropy jsme zachytili, a i zvenku je ten kostel krásný, restaurovaný. Viděli jsme pár zajímavých hřbitovů taky kolem. Třeba jsme fotili hřbitov v Neznašově. A velice, velice pěkné to bylo. Procestovali jsme teda tady vlastně celé okolí Týna, a je to tady krásný a je to v krásném stavu taky. Ty kapličky jsou všechny jako obnovené, natřené. A tak mám spoustu fotografií, teď bude hodně práce to dát dohromady, je popsat, rozstřídit a upravit, než se to jako zveřejní na Wikipedii. Nebo... Na seniorském Wikiměstě v Týně nad Vltavou mě zaujala technická památka, a je to tady tento železný most přes řeku Vltavu. Památka, která je velice krásná s provedením, estetická, a má dosti zajímavý osud. Pochází tento most z roku 1892, je celý nitovaný a do dnešních dnů se v neporušené podobě zachoval. V současné době pod mostem nemohou proplouvat výletní lodi, které mají vyšší svoji výšku než 3 metry. A Týn nad Vltavou se rozhodl, že by mohl tento most být zvedací, že jedno pole tohoto mostu se bude v budoucnu možná zvedat do výšky 5 metrů nad hladinu řeky. Takže tolik asi ve zkratce k tomuto krásnému mostu, který je i zároveň kulturní památkou tady v Týně nad Vltavou.